Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, který přichází, ať zůstává vždycky s vámi. Vítejte v adventu. Advent je o tom, že Bůh, ve kterého věříme, přichází. Že je to víc o tom, co s naším životem dělá On, než co se svými životy uděláme my. Ale zároveň je to o tom, co my mu dovolíme. Požehnáme adventní věnce a ty postupně se rozsvěcující svíčky jsou znamením toho, že kéž by takhle se rozšiřovalo naše srdce, abychom mohli přijímat to, co On dává. Volejme k našemu Pánu Ježíši Kristu, aby všechny lidi dovedl do plnosti světla a pravdy v království svého Otce. A pojďme volat Maranata, přijď Pane Ježíši. Maranata, přijď Pane Ježíši. Za celou církev, aby v celém světě byla nositelkou tvé radostné zvěsti. Maranata, přijď Pane Ježíši. Za lidi všech národů, aby uslyšeli tvé volání a odpověděli na ně celým srdcem. Maranata, přijď Pane Ježíši. Za to, abychom adventní dobu prožívali v duchu radostného očekávání a naděje. Maranata, přijď Pane Ježíši. Děkujeme ti, Pane náš Bože, za to, že nám dopřáváš milost nového začátku. Dej, ať v průběhu adventní doby roste naše radost a naděje. Ať jdeme vstříc tvému Synu, Spasiteli světa. Prosíme tě, požehnej tyto adventní věnce. A dej, ať jsou nám znamením tvého požehnání. A ať je i náš život stále více prozářen světlem tvé milosti. Skrze Krista našeho Pána. Čtení z knihy proroka Jeremiáše. Hle, blíží se dni, praví Hospodin, kdy splním sliby, které jsem dal o Izraelovu a o Judovu domu. V ty dny za toho času vzbudím Davidovi zákonitý výhonek, který bude uskutečňovat právo a spravedlnost na zemi. Za těch dnů dojde Juda spásy a Jeruzalém bude bydlet v bezpečí. To je jméno, kterým ho budou nazývat. Hospodin je naše spravedlnost. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Solunianům. Bratři a sestry, ať ve vás Pán rozhojňuje stále víc a více lásku jednoho k druhému i ke všem lidem, jako ji i my máme k vám. Ať posilní vaše srdce, abyste byli bez úhoní a svatí před Bohem, naším Otcem, až přijde náš Pán Ježíš se všemi svými svatými. Nakonec pak vás, bratři, prosíme a napomínáme v Pánu Ježíši, jak jste se od nás naučili, že máte žít, abyste se líbili Bohu a jak i žijete, tak ať v tom vynikáte ještě více. Víte přece, které příkazy jsme vám dali z moci Pána Ježíše. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Lukáše. Ježíš řekl svým učedníkům, budou znamení na slunci, na měsíci i na hvězdách.
Na zemi úzkost národů bezradných nad hukotem a příbojem moře. Lidé budou zmírat strachem a očekáváním toho, co přijde na celý svět, neboť hvězdný svět se zachvěje. A tehdy lidé uvidí Syna člověka přicházet v oblaku s velikou mocí a slávou. Až to začne, vzpřimte se a zdvihněte hlavu, protože se blíží vaše vykoupení. Dejte si pozor, aby vaše srdce nebyla zatížena nestřídmostí, opilstvím a pozemskými starostmi, aby vás den soudu nezastihl znenadání. Přijde totiž jako léčka na všechny, kdo přebývají na celé zemi. Proto bděte a modlete se v každé době, abyste mohli všemu tomu, co se má stát, uniknout a obstát před Synem člověka. Slyšeli jsme slovo Boží. Dobrá, tak pojďme na to evangelium. Budou znamení na slunci, na měsíci, na hvězdách, na zemi úzkost národů bezradných nad hukotem a příbojem moře. Lidé budou zmírat strachem a očekávání toho, co přijde na celý svět, neboť hvězdný svět se zachvěje. Já si vždycky říkám, pokaždé na to zapomínáme, že příště na první neděli adventní musíme umístit před kostel upozornění, že citlivé povahy mají vstupovat na mši svatou až po přečtení evangelia. Protože to evangelium je hrozné. Nicméně ono to tak je, že se k tomu v tom vnímání tohoto světa, v tom, co se obecně očekává v tomhle světě v budoucnu, tak myslím si, že se přibližujeme popisu této situace. Protože poté, co jsme očekávali světlé zítřky někdy v 90. a v 0. letech, kdy se rozebíralo jako obrovské téma, jestli náhodou se nestane to, že hospodářský růst z 5% klesne na 2%, tak najednou tady máme třeba válku na Ukrajině a nevíme, jak to dopadne. A lidé se ptají, jestli se to nerozšíří náhodou i dál a kdo ví, jestli ne i k nám. A jak bude po volbách a co bude po volbách a naše společnost je rozdělená a co bude dál. A konec konců i po covidové době, tak máme pocit, že bychom se měli ptát, jestli náhodou se neobjeví někdy další virus, který zase způsobí to, co způsobí. A tohle to jsou jisté globální obavy, které si více nebo méně nese na hřbetu každý z nás, protože jsme součástí téhle společnosti, která tyhle obavy má a která se bojí. No a pak jsou ještě ty osobní obavy, které si neseme na hřbetu každý z nás podle toho, jak moc se nám v našem osobním životě daří nebo nedaří. A jsou to obavy o tom, jestli najdeme práci nebo nenajdeme práci, nemoc v rodině, jak to dopadne. Ti, kteří studují medicínu, tak teď začínají řešit, jestli udělají zkoušky nebo neudělají zkoušky, jak to dopadne s mým manželstvím a tak dále a tak dále. Osobní obavy každého z nás. Zkrátka ten balvan, který si každý neseme na hřbetu, ať už je to ten balvan globální, obavy naší společnosti, nebo ten balvan osobní. To, co bylo napsáno v evangeliu, tak se, asi teda takové obavy až tak nemáme, ale asi se to postupně po malých krůčcích přibližuje k tomu textu dnešního evangelia. A teď může nastat jedno pokušení, které před námi křesťany stojí. A to pokušení zní, pojďme se před těmito obavami schovat do kostela. Pojďme na chvíli přijít na jiné myšlenky. Přestaňme myslet na budoucnost a na to, co se může stát nebo nemůže stát. A oddejme se tady třeba gregoriánskému chorálu dneska v podání Scholi Cantorum Pilsnensis.
za což jim děkujeme. No a teď se po skončení této mše svaté nebo po skončení modlitby zase osvěžení vraťme do toho bídného světa. Jestliže chceme prožít poklidnou atmosféru, tak se musíme oddat tomuto zapomnění. Říkal jsem, že to je jisté křesťanské pokušení, protože to dnešní evangelium tak říká něco jiného. To evangelium nevybízí k tomu, abychom před těmito obavami utekli a na chvilku na ně zapomněli. Protože to evangelium říká, až to začne, vzpřimte se a zdvihněte hlavu, protože se blíží vaše vykoupení. Právě tehdy, když to začne, blíží se vaše vykoupení. Jo, nejde o to před tím vším zalézt do klidu, přijít na mši svatou a na chvíli zapomenout, poslechnout si gregoriánský chorál a na chvilku zapomenout, nebo si pustit doma koledu a na chvilku zapomenout a tam se setkat s Pánem, ale právě v té bídě se setkat s Pánem, právě v bídě tohoto světa a v bídě mého života se s ním setkat. Když se čte tohle evangelium na první neděli adventní, tak by člověk skoro řekl, že jestli chce prožít poklidnou adventní atmosféru, tak musí jít do hypermarketu, nikoliv do kostela. No a to je právě ta vánoční atmosféra, no tak dobře, nevím, jestli hypermarketu, ale třeba tady vánočních trhů. Zapomeňte na to na chvíli, co se děje v tomto světě a zapomeňte na chvíli na to, co se děje ve vašem životě a pusťte si koledu. Ale evangelium říká, nevytěsňujte své strachy a nechte je zaznít. Protože právě v nich může člověk objevit, kdo je jeho oporou a přepevnou skálou a kdo je nadějí uprostřed všech beznadějí tohoto světa. A právě v nich může člověk objevit Boha jako toho, kdo přišel do tohoto světa, aby se stal jedním z nás. A když se bojím, tak on přišel do tohoto světa, aby se spolu se mnou bál v Getsemanech. A jestliže člověk trpí, tak on přišel do tohoto světa, aby trpěl, když nesl svůj kříž a byl bičován. A jestliže se člověk cítí opuštěný, tak advent mu zvěstuje Boha, který přišel do tohoto světa, aby byl opuštěný od svých přátel a aby na kříži volal Bože můj, proč si mě opustil. A ve všem, co uprostřed tohoto světa má příchuť smrti, tak advent mu zvěstuje Boha, který přišel do tohoto světa a v tomhle světě zemřel. Umírá spolu se mnou. Advent nám říká, že Bůh nepozoruje naši bídu a ten hvězdný svět, který se zachvěje a úzkost národů bezradných nad hukotem a příbojem moře, takže nepozoruje tohle všechno z poklidu nějakého svého řídícího centra někde nad oblaky, kde jsou všichni šťastní a radují se a bouchají tam šampaňským, ale že Bůh se do tohoto světa vrhnul. Bůh ví, co je to strach, Bůh ví, co je to bolest, Bůh ví, co je to opuštěnost. Tohle je adventní zvěst. Takže ještě jednou, advent nemá být o tom, že si uprostřed té Sibérie venku občas šlehneme trošku vánoční pohody a přijdeme pookřát do kostela, abychom zapomněli. Ale advent je o tom, že čekáme Pána uprostřed Sibérie svých životů. Kéž bychom ho nemuseli hledat navzdory svým obavám a navzdory svým strachům, ale kéž bychom ho mohli najít právě jako toho, kdo na ně odpovídá. Kdo odpovídá na mé strachy a obavy. A kdo do nich přichází a v nich nám dává naději. Až to začne, právě když to začne, vzpřimte se, zdvihněte hlavu. Protože právě tehdy, když to začne uprostřed svých strachů a obav, mám zjistit, že se blíží moje vykoupení.